Jelikož nemůžeme dělat žádné další ceremoniální akce, poprosil bych vás tuto chvíli o uctění památky minutou ticha. Tak, děkuji vám. Děkujeme, že příští rok bude vše v pořádku a budeme se moc sejít v plných počtech. Děkuji všem a přeju hezký zbytek dne. Nastanou. Děkujeme aviatickým rozkoznostním. Nemůže být slušný.